Čau vás lidi, já vás vítám u nového videa a dneska tady máme vlog z Jindřichový skály. Tam je toho vytěženého teda spousty. To veliký je to. Veliký. Veliký, mami. Já to taky vidím. Teď vidíš, já to tam je dolů. Hala, už padá. No, už padá, hala. Oh, oh. A teď to zaduní. Ty brďo. Tak jo lidi, už jsme tady. Je tady fakt jako hezký výhled. Tamhle je Veldek. OK. Hustý, co? Tady se můžeme nasvačit. Oh, tak to je hustý lidi. Napij se. Máš za sebou dlouhou cestu. Marí, tady je to hezký, ale ne. Lidi, tady je to fakt hezký. Teď jsme se trošku posunuli, byli jsme tamhle. Teď jsme tady. A je to tady fakt hezký zase. Dobrý den. A je to fakt super tady. Oh, tak ten neskutečně hezký. Tak, máme tady trošičku skroucený strom. Lidi, tak to je krásný. Lidi, tak to je vážně hustý tohle. Lidi, mega hustý. Tak, lidi, tohle je úplně krásný pohled. Takovej úplně černý. Úplně nádherný pohled, kámo. Úplně nádherný. Zase opět nádherný pohled, kámo. Tohle je docela creepy, jako. Tohle je prostě creepy. Tak tohle je mega najetá šiška, kámo. Mega najetá šiška. Takhle se starám o šičky. Krásný záběr. Hej, kámo, moje dvouletá sestřička Nikolka. Normálně já jsem teď fotil houbu, mochomůrku, jenom kvůli tomu, že prostě já už jsem dneska teda fotil, když jsme sem šli na Jindřichovku, tak prostě jsem fotil ty mochomůrky a ona prostě Nikolka takhle, houba! A já úplně díky Nikolko, že jsi mi prostě napověděla dobrou fotečku. Takže fakt díky Nikčo. Krásný pohled! A zase creepy je tamhleto. Tohle je prostě creepy! Kámo, tak to je mega creepy! Kámo, tak to je mega cool, tak to je hustý. A další? To je prostě neskutečný. Kámo, ten slimák, fuj, nebo co to je? Tohle jste v pohodě, ale tady furt, fuj, co to je hnusný? Mega hustý houby. A jedem domů. Jsme doma. Já vám tady teď ukážu nějaký fotky, co jsem vyfotil.
pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr, zvoneček, všechno možné, co jde, a u dalšího videa se vidíme zase. Čau!